zase pojezd, co jiného. Dala se nám dokupy docela pěkná parta dneska, jak longboardiáků, tak jednokolkářů. A myslím, že to bude dost pěkný, tak se na to těšte. Tak už jsme dva, blížíme se k Žabákovi, tak snad se to ještě scházet a uděláme další super pojezd. Tak čau hoši. Zdar. Těšíme se, koukejte frče, čekáme tu na vás. To bude převláva výlenu, no, pan Andřej tam no mě pochopil a pochopil úplně jinou smečku. Všechny ty jednokolky a longboardy jdou do prdele, jo. Koukněte to, jo. Koukněte ta účast. Tak už i doktor se připojil, nazdar, už se to rozjíždí, jdeme na vec. Výleři zdržujeme trošku. Dneska by to mělo být na pohodu. První držka už padla. Tak snad se dočkáme žádných další. Točím to, tak jdi na to. Ježíš, to jsem úplně jak to. Těžce tady dneska dominují i výleři všeho druhu. I sluníčko. Nabíjení super, tady děkujeme. Pane sluníčko. Nadržený jednokolkáři. Čekají na všechny ty lemply. S Van Vílama samozřejmě. Nejvíc držou. Jdeme na věc. Hurá do Klecánek. Pojedeme na vyhlídku, nepojedeme na vyhlídku, to je otázka.
Tak skupina odvážných, přece jenom tamhle nahoru, musíme tam vyjet. Uvidíme, jaká bude cesta, až to bude suchý, jak to dáme, až to bude mokrý, jak to zapojíme. To je peklo, je to peklo, ale jsme borci. Já se zabiju. Před Roztokama se potopil přívoz. Jo. Zemřel jenom Ondřej Bonbon. Jo. Všichni ostatní přežili. Jo. Já neumřu, vy všichni umřete, já většině přežiju. Konečně jsme na cyklostezce zase a budeme normálně směr pravý. Vypadá to, že jsme na konci cesty, potkali jsme se tady ještě s dvěma statečnými longboardákama a pojedeme zpátky každý svojí cestou. To je úplný loučení, mě docházejí baterky, půlka lidí se otáčí. Mějte se, díky za pojezd. Všem, jednokolkáři, longboardéři, Ivan Výlisti. Dík, čau.